teď vám to doma zakroutí ušima z Leony Machálkové, bude Miley Cyrus. To je ptačice, ohnivačice. For those who don't know me, I can get a bit crazy. Have to get my way. 24 hours a day, cause I'm hard like that. Every guy, every day, just to get attention. Like I'm an inspection. I'll always guess to them, cause I'm better than. I got the guys like money flying off the hands. They try to change me, but they realize they can't. And every tomorrow is a day I never plan. If you're gonna be my man, understand. I can't be tamed. I can't be tamed. I can't be blamed. I can't be tamed. I can't be tamed. I can't be tamed. I can't. If there was a question about my intentions, I'll tell ya. I'm not here to sell ya or tell you to go to hell. I'm not a brag like that. I'm like a puzzle, but all of my pieces are checked. If you can understand this, we can make some magic. I'm wrong like that. I wanna fly, I wanna drive, I wanna go. I wanna be a part of something I don't know. If you try to hold me back, I might explode. Maybe by now you should know. I can't be tamed. I can't be tamed. I can't be blamed. I can't be tamed. I can't be tamed. I can't be tamed. I can't. When I'm not a trick you play, I'm not a rhythm you play. I'm not a mistake, I'm not the fake. On my DNA. Don't change me. Don't change me. Don't change me. Don't change me. I wanna fly, I wanna drive, I wanna go. I wanna be a part of something I don't know. And if you try to call me back, I might explode. Leona Machálková jako Miley Cyrus. Děkuju. Díky, děkuju. A Ondřej Sokol jako pták ohnívá. Pták ohnívá. Ne, to je to. No konečně. Je to tvoje číslo, ale křídla. Když tam zůstali. Právě kdo jiný než ty, viď? No, viď, konečně jsem jako opravdu jako Sokol, viď? Není to špatný vůbec. A teď vás nechám hodnotit a budu si chvíli užívat svoje křidílka. Aleši? Tak je pravda, že když se člověk na vás dívá, tak při pohledu na Leonina stehínka, na tvoje křídílka je název filmu jako zcela jasný. To je křídílko nebo stehínko, úplně hned. A ty asi spíš stehínko, víš ty. Já tě znám. Takhle, to, že má Leona tělo 15-leté dívky, na to už jsme si zvykli, na to, že to dobře zaspívá taky. Já řeknu jenom bezchybný. Děkuji ti, Leon. Děkuji. Tak, Janku? Ale já nevím, jak to děláš, Leona, jako, ale ty máš tak neuvěřitelnou jako šťastně rukou na tu ruletu. Jo. Ty si každý číslo vždycky vylosuješ nějakou šťabajznou, my teď říkáme, no to není možný, už to prostě to už dál to nejde a jde to dál, jak je vidět. Tohle je zatím teda úplný top tady týhletý řady jako tvůj, teda musím Děkujeme. Říct, jako v outfitu, je to úžasný. To, jak jsi to urychala a zaspívala, bylo famózní.
jak se vylezla z toho hnízda, nebudu říkat, jak se jmenuje to hnízdo, bylo taky úžasné. Děkujeme. Jo. Děkujeme. Prezidente. Tak byla to píseň Za svobodu ptáčku. Ta zlá klec je držela v područí, ve vězení a ptáčci zpívali Puste nás, puste nás. Já jsem hrával takovou hru Angry Birds, se to jmenovalo, že ano? A mně to přišlo přesně jako tady, jak jsou zavřený a pak přiletí to prase a rozseká se to. Takže a jsem rád, že ty ptáčci se dostali ven, přitom ty jsi byla nejnaštvanější z těch Angry Birds, to se mi líbilo, ale pak zase přišli na to, že vlastně v té kleci je to nejlepší a vrátili se tam. Jenom by mě jako zajímalo, z jakých dotací se postalo to Čapí hnízdo, teda. To by mě zajímalo. Leona Machálková jako Miley Cyrus. Pokud nás chcete odebírat, jakože určitě, tak klikněte sem. Pokud vás zajímá nějaký další obsah, dlouhá videa z tváře, tak to klikněte zase sem. Tam najdete úplně všechno ze zákulisí. Nebo tak jako úplně všechno zase ne, že jo. Jenom ty hezký věci.